Matěj a vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude video, proč jsem tak dlouho nevydával videa. No, víte proč? Protože já, blbej, jsem prostě zapomněl heslo od účtu. Takže jsem to musel řešit, ale takhle. Prostě jsem se změnil heslo, dělal jsem to fakt dlouho a až jsem zase moje heslo zjistil, připojil a teďka mám kanál na obou, na mobilu i na počítači, takže čekejte spíš herní videa na mobilu, třeba Clash Royale, takovýhle moc nečekejte, ne, moc ne. Ale určitě se koukněte na Instagram, jmenuji se tam Maty_XF, takže koukněte se tam. Jo, a to by pro tohle, koukněte se tam, jo. To by pro tohle video bylo všechno a čusák.